Marisi, máte za sebou první tréninky v Chomutově. Jak se cítíte? Cítím poradně, myslím, že dobré všetko. Jak se těšíte na první zápas, který bude proti Třinci? Myslím, že to pro mě bude těžký zápas. Vela byl jsem mimo, ale uvidím, jak to dopadne. Hned druhým soupeřem bude Slavia, pro vás trošku speciální zápas, možná vzhledem tomu, že jste v tom klubu působil. Může, tak to bude. A potom po olympijské přestávce vás čeká souboj s Libercem, kde hraje váš bratranec. Tak jak se na tohle těšíte? Teraz už mě volal včera, my jsme rozprávali, bavili se o tom, tak uvidím, bude možná nějaká sranda. Probíhalo nějaké hecování už vzhledem k tomu zápasu, který vás čeká mezi Libercem a Chomutovem? Myslím, že ne.